Que j'ai un indice de fête. Staré gardy nového bytová funkce nad 7 minou hráči na 40 let věku a od 17 hodin výběr RMSK a výběr pozor Milá Žilíčka. Těším se na vás zítra a nebo někdy příště. Mějte se hezky. Takže viděli jsme poučové utkání, jsem rád, že jsme pustili hřiště vítězstvím. Fotbal byl svázený takticky, moc šancí k vidění nebylo. Jsem hrozně rád, že jsme se jenom trefili my a zápas vyhráli. Jinak Hořice byli datní soupeř, měli hlavně v první půli kolikrát na vyrovnání. Snad ani nevím, jestli naše vítězství je zasloužený, ale je. Jo, a to je nejpodstatnější. My se od tohohle zápasu opět musíme odpíchnout. Poctivý fotbal nás musí prezentovat celou sezonu, poněvadž jsme znova v jakýsi obrodě týmu, takže doufám, že toto šťastné vítězství nám pomůže.